Nevím, jestli patříte mezi fanoušky muzeí a galerií, kteří by v nich strávili ideální odpoledne, anebo si myslíte, že tyto instituce patří do nějakého dávnověku, ale podle statistik 14 milionů amerických rodin alespoň jednou za rok navštíví muzeum či galerii. Ano, těch Američanů, které my Evropané tak rádi považujeme za symbol konzumního a povrchního způsobu života. Co to znamená? Možná to, že muzea jsou stále institucí, ve které se můžeme něco naučit, užít si zábavu a možná se i něco dozvědět. V roce 1993 vzniklo první čistě onlineové muzeum. Jmenuje se MoCA, Muzeum počítačového umění. A od tohoto roku začaly vznikat nejrůznější virtuální muzea a galerie. Ať už ty, které mají čistě onlineovou podobu, nebo taková, která vycházejí z klasických muzeí a galerií, které se snaží prostřednictvím různých technologií zpřístupnit to nejzajímavější ze svých sbírek. A je vcelku jedno, jestli jde o 360-stupňové fotografie nebo videa, jestli jde o sbírky, na které si můžete klikat a zobrazovat si další informace, ale ukazuje se, že právě virtuální muzea a galerie představují jedno ze zajímavých témat v současnosti. Ukazuje se, že právě tato muzea nám nabízejí novou rovinu zážitku. Zatímco klasické galerie jsou skvělé v tom, že nás pohltí a vtáhnou do příběhu, tak tyto muzea a galerie, které jsou někde v kyberprostoru, nám umožňují mnohem analytičtější a systematičtější práci, umožňují nám filtrovat díla podle barev, autorů, stylů a nebo čehokoliv dalšího. Můžeme si vybrat obrazy Josefa Čapka a procházet je, můžeme se dívat na obrazy, které jsou jen modré, a nebo se snažit o to vytvořit si vlastní výstavu či galerii. A je tu ještě jedna podstatná výhoda. Zatímco do klasických muzeí musíte dojet a trávit v nich nějaký čas, onlineová podoba vám umožňuje během jediného odpoledne zvládnout nejlepší výstavy v Louvru, odtamtud se přesunout do vatikánských muzeí, až nakonec navštívíte přírodovědné muzeum v New Yorku. Máte komplexní zážitek, vybíráte si to, co potřebujete, a nemusíte se zatěžovat tím, že vás dvě třetiny nebo polovina fondu vlastně vůbec nezajímá. To znamená, že tato muzea nabízejí zcela novou strukturu zážitku. Kladou velký důraz na naše analytické a aktivní myšlení. Zatímco v běžném muzeu jsme více návštěvníky, zde jsme aktivní uživatelé, kteří si mohou s obsahem podstatně více hrát. A když už jsme mluvili o tom, že v těch klasických muzeích se můžeme téměř dotýkat děl a být ponořeni do toho prostředí výstavních hal, tak vězte, že ta nejlepší muzea, jako je ono zmíněné New Yorkské přírodovědné muzeum nebo vatikánská muzea, nabízejí velmi užitečnou věc. Za 200 si můžete pořídit kartonové 3D brýle, do kterých vložíte svůj mobilní telefon. Nasadíte si je na oči a najednou se procházíte ve virtuální realitě jednotlivých výstavních síní. A ten zážitek stojí za to.